že co vidím jejím mýho dalšího videa a dneska pojď trolejbusem, jsem tady na proseku. A teda dneska pojď trolejbusem tady. Je prosek, pojedeme do Myškovic. V Myškovicích budeme mít dvě na přestup na cestu zpátky. Trolejbus by tady měl být za nějaký dvě minuty, takže že to je všechno asi za tím, co potřebujete vědět, takže si to střihneme, než ten projekt přijede, nebo když se něco zajímavého zastaví. Takže zatím čau. Takže lidi tamhle, tady je 136 česká, ale tamhle v dálce už vidím ten trolejbus. A to je to furt taková dole bílá sorka. Už budou končit ty trole. Taková sorka bílá, která ta jezdila v tom roce 2019, když jezdil ještě trolejbusy. Ještě stojí se, nebo ne, jo, stojí to. Ještě volím přištět, takže ještě máme čas, ale je to prostě bílá sorka, ta Soren B12, tam bude se 71. A tam to je to bílá Soren B12, prostě co má takovou, něco jako takový to, jak se do toho dávají lyže na stoši. A tam bude 151, krásná, krásný Solaris. No tak už by jeli, ne, teďka jedu. Auta doleva, tak to bys. Aha, tak jede. Takže jeden. Tady takhle 58 Myškovice. Tak já si Myškovic. Takže nemá rozpelně. Takový je skvělý a další. Taky
Porsche Čekovice zakýčal, takže uvidíte, měli jsme zastávku u Porsche Čekovice. Ona všichni jsou si jaká je další zastávka, takže myslím, že nevadí, že se uvidíme, měli jsme zastávku, že když ještě jdeme k sebe, bude to zakýčal. Konečný takhle velkým písmenem a to teď to vypl a nemá tam takový to, že přes zastávky. Ale tam byl takový to, jak tam ukazoval, že písmen, že kde to má být, ta, že kdy to je. Ale jako vevnitř, ale jako dobře. A to nejdůležitý písmen. Ale už pak se to spánovka. Už. Že tak už jede. No tak za minutu má odjezd. To bylo úplně akorát. Takže sám lidi nejsou ten nejlepší. A tam ty lidi jeli taky. Pojedu také a asi půjdu do zadna. Takový to jedno místo, takže... Takže tady všechno je zase 10 a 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 10 a
Takhle nejímavě vidět, že když vystupovala i nějaká holka s vodičema vlastně na polevu nebo někde tam, to mačka, nebo před polevovou, to mačkala a taky to prostě tě musela jít potom taky podví, protože to prostě nešlo zmáčknout tak moc, protože to nešlo zmáčknout, takže já jsem taky musela fakt jako docela zatlačit, takže to je nevýhoda, ale já tady teďka šplhám na tady a já myslím, že půjdeme do Mekáče si k tomu něco. Půjdeme do Mekáče si k tomu si udělat outro a něco si k tomu říct. Takže půjdeme si zase do rakety, to je jasný, že když u Mekáče jdem do té rakety, takže už tam dáme střihu. Tady tohle s touto. Budu tady ty raketě sami. Ale takže tak nejdřív tak si řekneme, že před nějakou dobou patří ze svých kamarádů uhodnu to, že když jsem měl na Masarykovo nádvoří z Vysočany, takže tohle to bylo to místo, kde jsem dělal loupru, tak to uhodl on, jak nečeká. Já ne, když to tady zná, jak svoje motety. A potom teďka zhrnutí tý 50 osmičky. Bylo to tam hezký, jako ale proto tam je to hezký, že to jezdí na elektriku a ne na naftu. A že
to je pozitivní, ale jako bylo tam vidět, že to je jako fakt učený a že to jako vypadalo to jako kdyby to nebylo připraveno, protože nám jediné, co fungovalo, byly označovače, stopky, ty tlačítka a to a ty panely vnější. Protože jinak tam ty se panely vevnitř, ty vůbec nebyly zapnutý. A jinak nic nebylo tam skoro zapnutý, bylo to prostě jako vidět, že to je fakt jako půjčený ty trolejbusy, ale jako to nevadí. Takže to je zhrnutí tohohle. Že jako by, ale to. A to je asi všechno z toho videa skoro. Akorát ještě bylo špatný, že ty stopky se museli zatlačit. Je třeba, když někdo si nevšiml, jestli to fakt zmáčku, tak mu třeba ten autobus nemusel zastavit. Ale to asi se nestalo. Ale ještě, jestli chcete tímhle autobusem, tak musíte hned, jestli se díváte v den vydání, tak musíte nejpozději zítra, protože ten autobus od toho 19. přestává jezdit, z nějakého důvodu zase má pauzu. Takže musíte ten den po vydání tohoto videa jet. Ale já jsem měl autobusem 15.47, z Proseka v 16.08 jsem byl v Myškovicích, v 16.10 jsem z Myškovic jel do zpátky do na Prosek, kde jsem byl pod jízdním řádu v 16, nevím, myslím v 16.34, tak jsem tam byl, ale nevím fakt, bych vám kecal a tohle bude z toho videa všechno. No takže, připojte se do Discord, na můj Discord se odkaz bude v popisku videa, dejte like, odběr a zvleček a u dalšího videa zase čau.